Velká část výroby v nošovické automobilce je automatizovaná. V továrně pracuje více než 500 robotů. Další novinky přibyly díky produkci modelu Kona Electric. Baterie pro elektromobil jsou na montážní linku přepravovány automaticky řízenými roboty, a to z nového skladu. Kvůli výrobnímu kroku, který zahrnuje montáž baterie, byla montážní linka prodloužena o 15 metrů. Závod v Nošovicích vyrábí výkonnější ze dvou verzí modelu Hyundai Kona Electric. Umožňuje dojezd dlouhý 484 km.